Planický vojsko přijde, až bude nejhůř, a to ještě není. Proč, generále, Moravec je zde. Díky. Pane generále, poručí Galas, přivedl jsem pana plukovníka Moravce. Nemane. Byl jsi u něho? Byl. Jedu tamtud. Z hradu. Myslím, že se mě fakt báli. Byl jsem mezi nima jedinej v plný polní. Fakt jsem byl nasraný. Povídám, z cesty sraby. Voják československý armády za svým vrchním velitelem. Dobrý. Vpadnul jsem k němu, jak jsem byl. Seděl tam ještě syrový. To mě trochu zaskočilo, s tím jsem nepočítal. Ale rychle jsem se zmátořil. Řekl jsi mu, že ta jeho mobilizace nestačí? Neřekl. Zařval jsem to na něj. Byl jsem fakt rozjetej. Vypadalo, že se mě bojí. Ukázal mi, abych se sednul. Ale syrový řekl, ať zůstanu stát. Co ten do toho kecal? Řval jsem. Fakt jsem řval. Co se tady pořád radíte? Vyhlašte válku, jinak jsme ztracený. Byl hotový? Byl, ale syrový nebyl. A co udělal? Sjel mě jak psa. Pane plukovníku, kde je vaše divize? U Znojma. Tak co děláte tady? Postavím vás před vojenský soud. Co jsi dělal? Co jsem měl dělat? Na civila bych se vysral, ale... Syrový je můj velitel. Syrový Benešův panák, co dělá Žižku? Je to předseda vlády. Nemohl jsem tam řvát na oba. Dostali tě. Bez války je republika v hajzlu. Jestli se nezačne střílet, dopadne to tak, jak to má Beneš domluvený od začátku. Pane bože, ať už to začne tohle čekání nejhorší. Pane generále, důležitá zpráva. Válka? Nová konference. V Mnichově. Budou tam všechny čtyři velmoci. Beneše nepozvali.